srali zase. Kraj s náma, víš, jo? Ano, filtro, na ty světlo. Na světlo, ne, tady tam. Kde je, kde můžeš udělat, tu bylo světlo. Ne, to tak. Oč já, můj člověk na strop. Ne, počkej, za to. No, za to. Jde po svítu. Jo, ono to je v týmu, tak. Abych to ještě trošku něco lepěl, abych to tam násil. Až tam, jo, tam, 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 ti spadne, ty vole, tě to teplý to světlo. A to zase. Dík, ty vole, teď to natáčím, ty vole. No co? Jsi mi pomohl, ty vole. Tak tu bouchni na zábradlí, to tady přilep na zábradlí, ne, ty vole, no. Nebo na věšák moje pověš. Na kliku, na kliku. Ty ti rozvítám. Tady na tom to bude, Kubo, na tomhle to bude držet, to se neohřeje zářivka. Ten vás zabije, ty vole. Já jdu pozvu, ne? Pojď další. Pojď, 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 pojď. Ať vidí, vole. Ty nemá si, vole, do čtvrtí, ale to se v životě nerozví. Neboj. Ričí, já ti do toho nechci kecat, ale já to natáčím. Ne, to nejsi taková svině. Nejsem, nejsem. Ale nejseš. Nejsem v tvým týmu, takže pohoda. Já jsem ten. A ještě tu pastu, hoši, to musíte taky dát. Ale pastu to volí. A za to to je vše, přátelé. Ještě ne, to je pasta, ještě. Já krátkým to zkusím, za druhou hodinu to zkusíme znovu.